Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminální drama, v němž měla vražda zabránit odhalení dalšího zločinu. Pohádku o lásce, která je mocnější než zlato. Nebo filmovou veselohru ze sportovního zákulisí. Zatykač na královnu, Mahuljena zlatá pana a Naše jedenáctka. V sobotu večer film na přání. Hlasujte na csplm.joj.cz.